14 dny bratr Ludvík Tvrdý zmínil, že jsem ho požádal o to, zda by mohl kázat na tu skutečnost moci Božího slova, která způsobuje až rozdělení duše, ducha, těla, kloubů, morku v kostech. Dneska mě Pán Bůh vede k tomu, abych mu oplatil formou té jeho výzvy, abych totiž kázal v souvislosti s knížkou, která mě byla dána k mým narozeninám, nebo jednou z knížek, která hovoří o církevní kázni. Víte, to není biblický pojem, církevní kázeň. Můžeme se pokusit o několik jaksi volnějších přiblížení tomuto pojmu, například, že se jedná o boží pokyny pro posvěcený život církve v souvislosti s pravdami božího slova. Tak tedy máme slyšet slovo na podkladě písma svatého, které přibližuje řád v církvi. Najdeme epištolu k Efeským, 5. kapitolu, čteme 25. až 27. verš v kladickém překladu. Povstaňme, čteme Boží slovo. Efeským 5, 25 až 27. Muži, milujte ženy své, jako i Kristus miloval církev a vydal sebe samého za ní, aby ji posvětil, očistiv obmytím vody skrze slovo, aby ji sobě postavil slavnou. Církev nemající poskvrny ani vrásky, ne co takového, ale aby byla svatá a bez úhony. Tak se modleme. Pane Bože, Otče náš, my ti děkujeme, že jsme u tvého slova. Děkujeme, děkujeme za slovo, které hovoří o svatosti, čistotě církve, která je založena Pánem Ježíšem Kristem pro tu jeho oběť na kříži, pro tu prolitou krev. Tak prosíme, aby si otevíral naše srdce, abychom nebyli pouhými posluchači, ale s vděčností za to, že nám dáváš sbor, abychom naplňovali tvoji úlohu, to tvé pověření, dbát o čistotu, o tu krásu těla Pána Ježíše Krista, patrného v církvi. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Tak se posaďme. To se ozve pravděpodobně vícekrát, že za tím řádem v církvi, pořádkem,
že je vlastně láska. My dokonce všechny naše věci máme konat v lásce. Všechny věci vaše, ať se dějí v lásce, říká Písmo svaté. A v Biblii je jedna kniha, která jedinečným způsobem hovoří o lásce Boží k Božímu lidu a Božího lidu k Pánu Bohu. Je to kniha Píseň písní, nebo budeme říkat také kniha Píseň Šalomounova, jak dokonce kraličtí tuto biblickou knihu nadpisují. Tato kniha obraznou řečí přibližuje vzájemný vztah. A nám se až tají dech, když pronikáme do hloubek této knihy, o jak jedinečný vztah se jedná. To je Božím duchem vdechnutá kniha. Píseň Šalomounova. Mně se dostalo do rukou pojednání od profesora Adolfa Novotného, to je mimo jiné autor biblického slovníku, profesor praktické teologie Ježíš Nulý, který na třech stranách hustě popsaných psacím strojem popisuje vztah Jana Karafiáta, známého spisovatele Broučku, k této knize. Je to jedinečné čtení. Dočetl jsem se, že Jan Karafiát kázal 640krát na nejrůznější verše této knihy. A protože jsem měl, já hádám, takových 8 svazků knih Spurgeona, takzvaného knížete kazatelů, tak to už před lety jsem se podivil, že kazatel Spurgeon téměř každý rok kázal na text z písně Šalomounovi. To znamená, že se jedná o vlastně o obdobu. Protože těch svazků je v originále možná 40 nebo kolik. Manželka Spurgeona zachycovala všechna kázání, která dodatečně byla vydávána tiskem. Píseň Šalomounova. Je to jedinečná alegorie o lásce pro Židy, Hospodina k lidu zvláštnímu, k Izraeli, a pro křesťany Pána Ježíše k církvi. Úvodem zmíním, že několikrát v této knize je řeč o zahradě. A tedy církev jako zahrada. A Karafiát říká, církev je zahrada, ne louka, ne les. Tam se člověk může pohybovat bez veškerých zábran. Církev, to je zahrada. Pán Ježíš
je zahradník a nedodejme, architekt. Pán Ježíš připravuje církev jako zahradu, ve které má líbost, zalíbení. V té zahradě se nemůžete pohybovat, jak chcete. Ona má své pěšiny, má své záhony. Dokonce čteme v této knize, že ta zahrada je obklopena valem, aby se do ní hned tak absolutně nedostal nějaký vetřelec. Zahrada obklopená valem. A tím valem je především myšleno falešné učení. V proroku Ezechielovi čtete o tom, že to jsou falešní učitelé, falešní proroci, a k tomu se dostaneme později, že jsou podobní liškám, které se dostávají, my řekneme, do té zahrady, aby ji všelijakým způsobem znesvěcovali, poškozovali. Církev, zahrada, ne louka, ne les, ale zahrada, která stála Pána Ježíše mnoho péče. Dokonce život, která je důsledkem práce Ducha Svatého, aby v ní Pán církve mohl konat bezprostředně to své dílo. My v tom dnešním kázání se na ten náš předmět zahledíme ve třech bodech, a sice předně budeme hovořit o lásce církve k Pánu Ježíši, za druhé o lásce Pána Ježíše k církvi a za třetí budeme hovořit o závazku, který z tohoto vztahu pro církev vyplývá. Tak tedy to prvé. Církev ve své lásce ke svému Pánu a Spasiteli. Že se hovoří pravidelně a se vší vážností a důrazu o víře v případě církve, to je samozřejmé a to je oprávněné. Ale když jsme zahleděni do toho poselství písma, začneme vnímat, že vedle víry jde s ní ruku v ruce láska. Připomeňme si tu 13. kapitolu 1. Korinským a tam tedy čteme ve druhém verši, kdybych měl tak velikou víru, že bych hory přenášel. Ale lásky, kdybych neměl, co je tam dál? Nic nejsem. To je až tak dalece vyhraněno. Víra přenášející hory. Bez lásky nic nejsem. A nakonec ta kapitola končí slovy víra, naděje, láska. To tré. Ale největší z nich je láska.
My, když navazujeme kontakt s přáteli, ptáváme se, jestli jsou věřící. Já nevím, ptáte se někdy na to, jestli mají vztah k Pánu Bohu? Víra a láska, ta boží víra, spasitelná víra, ta jde ruku v ruce s láskou. Je to velice významné a my bychom si to měli znovu a znovu zdůrazňovat, protože pod pojmem víra to lidé mohou myslet také jakési mínění, jakýsi názor. Jste věřící? Slýchávám dost pravidelně. Víte, jsem ateista, ale tuším, že je něco nad námi. Nebo jiná reakce. Víte, já v podstatě v něco věřím. Máte vztah k Pánu Bohu? To je určující. Máte vztah. To bylo krásné vyznání Petra. Pánu Ježíši, ty jsi Kristus, ten syn Boha živého. Petře, to ti nezjevilo tělo. To ti zjevil nebeský Otec. Ale tak je to někdy s vírou. S vírou, která nakonec se hroutí. Ne tak vztah. Stačil pohled Pána Ježíše na tom dvoře velekněze. Ten pohled, který Petra upamatoval na to, že Pán Ježíš měl pravdu, když mu řekl, kohout nezaspívá a ty mě třikrát zapřeš. A tak se Petr rozplakal. A když se setkal Petr s Pánem Ježíšem, po zmrtvých stání, Páně, na co se ptá Pán Ježíš? Petře, miluješ-li mne více než tito? A dnes zkazatelný zaznívá otázka. Milujeme Pána Ježíše a více než ti druzí? A jsem rád, že navazuju vlastně na ten modlitevní úvod. Láska. Víra, naděje, láska. To jsou sloupy v tom našem duchovním životě, postoji. Největší je síť láska. Protože za ní je moc Ducha Svatého. Láska je to, která oživuje tu víru Ducha Svatého. A tedy obrazy, které nacházíme ve smyslu naší lásky k Pánu Ježíši. V té písni Šalomounově se ve dvou delších popisech seznamujeme s tělesným pohledem na nevěstu a ženicha. Poslechněte, já to čtu ze 4. kapitoly, 1. až 7. verš, jak je připodobněna ústy ženicha, Pána Ježíše, církev. A to jsem vám neřekl, asi by k tomu zápětí došlo,
že píseň Šalomounovu čtou Židé o hodu beránka. To vnímáte, jaký měl Izrael oduševnělý boží pohled na tuto knihu. A tedy, co čtou Židé v synagogách v tom sedmidenním svátku. A jak si krásná přítelkyně má. A jak si krásná oči tvé holubičí mezi kadeři tvými, vlasy jako stáda kos, kteréž vída ti nahoře Galát, zubové tvoji, podobní stádu ovcí, ostříhaný, když vycházejí z kupadla, z koupele, z nichž každá mívá podvém a mezi nimiž není osiřelé, jako provázek červený, dvakrát barvený rtové tvoji a seč tvá ozdobná. Jako kus jablka zraněného z kráně tvé mezi kadeři tvými, hrdlo tvé jako věže Davidova, vystavená chování zbroje, v níž na tisíce pavés visí vše štítů mužů udatných. Oba tvé prsy jako dvě mladých blíženců srních, jen se pasou mezi lilium, až by zavítal ten den a utekli by stínové, poodejdu k hoře Mirové a ku pahrbku kadidlovému. Všecka si krásná přítelkyně má a není na tobě poskvrny. Víte, až do jakýchsi intimních detailů jde takový popis. A tak bezbožní, nebo lidé bez úcty, si takový popis vlastně přisvojili pro opěvování krásy žen navzdory tomu vdechnutému božímu slovu. Ujasněme si, když Pán Bůh stvořil člověka, tak ho stvořil podle svých představ jako dokonalého. Bez poskvrny a vrásky. Kdo řekne haleluja? Víte, žasněme. No, umělci se tomu, světáci, přibližují, když spodobňují lidskou krásu. Protože je to obdivuhodné. Nedávno bylo mistrovství světa v atletice. Co všechno ti špičkoví atleti svedou přes 6 metrů ve skoku o tyči. Nepředstavitelné. A mohli bychom jít od jedné disciplíny k druhé, třetí, čtvrté. Čeho je to lidské tělo schopné? Pán Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. Člověka stvořil se schopností mít obecenství se svým stvořitelem. Být mu podobný. Tak znovu, haleluja. Žasněme. A nepochybuji, že když jsem četl tento oddílek,
Takže vy písmáci jste si po nejedné charakteristice hned vybavovali něco duchovního. A Karafián říká, jestli tomu nerozumíš, nebo jestli nepronikáš do té hloubky, tak toho nech. Dokonce připodobňuje tuto situaci těm mudrcům od východu, kteří rozpoznali tu betlémskou hvězdu. Jiní ani neviděli nebo nevnímali. A Karafiát říká, jestli nevidíte tu hvězdu a jestli nevidíte Pána Ježíše v této knize, tak toho nechte. Vy potřebujete dalekohled. Kdyby ho měli ti současníci těch mudrců od východu, tak by ji viděli, tu betlémskou hvězdu. A k naší bídě a k naší až ostudě my mnohé z té krásy církve nevidíme. Přiznejme si to, co všechno je opěvováno. A když budete číst výklady této charakteristiky, tak se nad něčím pozastavíte, můžete dokonce odmítnout, protože jeden z výkladačů vidí za těmi vlasy také si zástupy pohanů a tak dále, nebudu věc rozvíjet. Někdo může v pokusech každou charakteristiku zvládnout v pojmech, může se dostat do slepé uličky a je to až poněkud k smíchu. Ale Pán Ježíš říká církvi, a jak si krásná přítelkyně má. No tak věřím, že alespoň tato charakteristika nám zůstane po tomto kázání. Protože církev je dílo Pána Ježíše Krista. A tak je tedy krásná. Pán Ježíš ji stvořil. Jak si krásná přítelkyně má. A není na tobě poskvrny. Ale ta milá, ta je také připodobněna holubičce, 1. kapitola 15. A ve 2. kapitole růži sáronské nebo lilii, 2. kapitola 1. verš. A zmiňuji znovu Karafiáta, který předpokládá otázku, jak je to s tím trním a lilií. Dodává, trní je tam dřív než lilie. Ale ta lilie, ta v tom trní roste. Proč? Aby byl patrnější rozdíl. Trní a lilie. Trní, to jsou ti, kteří nepřijali Pána Ježíše Krista jako Pána a Spasitele, jako milého. I ten podle lidských soudů největší bez Pána Ježíše v Božích očích trní. Protože jenom pro víru v Pána Ježíše Krista se může člověk stát lilií. A když jsi zahanben
A dokonce se osmělíš. To je oslovení každého z nás. Jestli se osmělíš, že strní nikdy nebude lilie, tak jak je to s tím tvým znovuzrozením z Ducha Svatého? Bereš to vážně, že jsi dostal Ducha Svatého? Máš všechny předpoklady, aby si nesl ovoce. No, tak snad to známe všichni. Galackým 5.22. Ovoce pak ducha jestiť láska, radost, tichost, dobrotivost, dobrota, věrnost, krotkost, střednost. Není to krása? Není to hodno toho obrazu lilie? A ty se osměluješ pochybovat, že bys mohl být lilií? No tak kde je tvoje víra, moc Pána Ježíša, kde je přijmutí daru Ducha Svatého? Každý z nás věřících byl jednou trním. Každý. Ale je zde změna. Stali jsme se liliemi a lilie ta má pečovat o svoji čistotu. Té má jít o tu podobnost s Pánem Ježíšem Kristem. V tom je to duchovní tajemství. A to není s těmi alegoriemi konec. Ve 14. verši 2. kapitoly holubičko má v rozsedlinách skalních ve skrýši příkre ukaž mi obličej svůj, nechať slyším hlas tvůj, nebo hlas tvůj libý jest. A obličej tvůj žádostivý. Pán Bůh vyhlíží po našem hlasu, po našem obličeji. Vždyť on proto, abychom byli novým stvořením, udělal vše potřebné. A jak je to s naším hlasem? Opravdu. Počínaje tím probuzením. Jí se ozývá něco z chvály Pána Boha? Jak je to s častostí našich modliteb? Jak je to s naším svědectvím? Pán Ježíš vyhlíží po tom našem hlasu. A pak jsme u té alegorie lištiček, jak už jsme si předeslali. Zlapejte nám lišky, lišky maličké, jež to škodu dělají na vinicích, poněvadž vinice naše kvete. Obraz lišky je do důsledku obrazem něčeho negativního. A jsme si řekli, že takovou duchovní liškou je ten, kdo přichází s falešným učením. Ale v souvislosti s tou zborovou kázní tento pohled rozšířím. A sice takovou liškou, která kazí vinici, je všechno nečisté, co se objeví v našich vztazích a není z Ducha Svatého.
To je pištole ke Galackým, je na jedné straně ovoce ducha a na druhé straně ovoce těla. A když se zahledíme do toho výčtu, tak je to jedno nebezpečí vedle druhého. Protože ten lidský, lstivý nepřítel, ten se snaží tím obrazem lišky tu vinici kazit. Snaží se do té boží vinice vnášet něco negativního. Něco, co se pánu té vinice nemůže líbit. Protože on udělal vše, abychom nesli ovoce ducha. Tak jsme hovořili o lásce církve k pánu Ježíši, o lásce pána Ježíše k církvi, pro kterou jsme se stali novým stvořením. A jsme u toho pojmu zborová kázeň. A čteme v Matouše 18, 15 až 17. Jestliže tvůj bratr proti tobě zřeší, jdi a pokárej ho mezi čtyřma očima. Poslechne-li tě, získal si svého bratra. Jestliže by však neposlechl, vezmi s sebou ještě jednoho nebo dva, aby ústy dvou nebo tří svědků byl potvrzen každý výrok. Jestliže by je neposlechl, pověz to shromáždění. A jestliže by neposlechl ani shromáždění, ať je ti jako pohan a celník. Jestli pak známe tyto verše. A jestli pak jsme je někdy uplatňovali. A nebo naopak, jestli je někdo neuplatňoval v pohledu na nás. A v té knize Zborová kázeň je řada jedinečných podnětů. Jeden z nich je formou citace jednoho známého pisatele na toto téma, Jonathan Lehman, cituje Marka Devera, nám ta jména nic moc neřeknou, který hovoří o tom, že jestli někdo je zaujat biblickou kázní, jako se stává někdy mladým kazatelům, kteří z čista jasna tento boží řád chtějí uplatnit, tak jim říká naplno, nedělej to. Protože se může stát, že by to přišlo jako, když udeří blesk a dostaví se reakce nepochopení a zraněné pocity. Ono se v církvi jedná o učení. Kdyby církev byla důsledně učena, vyučována, poučována Božím slovem, církevní kázeň přichází naprosto plynulé a automaticky. Vždyť jenom ta věc napomenutí druhého
když proti nám zřeší, proč hned hovořit o církevní kázni? No přece nám záleží na jednotě s bratrem, který se proti nám prohřešil. Proč tomu hned dávat jakýsi v uvozovkách úřední háv? Proč důsledně hned přikročovat k druhému, případně třetímu kroku? Přece Duch Svatý nás vede k lásce. My máme mít jedni druhé za sebe důstojnější. To je to učení, kterého máme být svědky ve zdravých zborech. Ale když není pomoci, tak tedy pro lásku k Pánu Ježíši. Tyto kroky je nutné uplatnit. A autor říká, a jestliže je neuplatňujete pro jakousi v uvozovkách lásku, pak jako kdybyste milovali ještě víc než samotný Pán Ježíš, který toto ustanovil. Ale řekněme si, jsou hříchy proti nám, které, když se zamyslíme nad svojí osobností, když se zamyslíme nad zkušenostmi, které máme, tak nakonec na modlitbách u Božího slova na ty prohřešky zapomeneme. Nestojí za to. Protože nejenom my jsme hříšní lidé, ale i ti naši bratři a sestry. Kdo z nás nikdy neudělal nějakou chybu? Kdo někdy neřekl neuvážená slova? A ono se nakonec z takového neuváženého slova stane problém. A dojde k pomluvám, dojde ke snižování bratra, namísto abychom se o to víc za toho, který se prohřešil, o to víc modlili. Pro lásku. A samozřejmě to není, tím není řečeno, že bychom se měli vyhnout kroku, kdy otevřeme své srdce tomu, který se prohřešil, a řekneme o tom, jak se cítíme zraněni. Jak děkuji Pánu Bohu za zkušenosti, které mám v tomto smyslu. A řeknu to naplno. Za vděčnost za moji manželku. Já už si to mohu dovolit. Aha, ona pozdechla, protože o ní nemá mluvit. Ale kolikrát se rozplakala proto, že se cítila ukřivděná. A sestry, kladu vám to na srdce, protože ta mužská srdce, ta jsou někdy tak tvrdá. A kdyby nebyly pokorné manželky, nevím, jak by to s námi dopadlo. Kdyby proti tobě zřešil bratr a ty jsi s tím nevěděl rady, jdi a vyřeš to mezi čtyřma očima. Čím větší zbor, tím je to obtížnější. Ale v té naší velikosti, v uvozovkách, žádný problém. A z té knihy nyní cituji, proč zborová kázeň, dejte pozor, pět důvodů. To prvé, protože slouží k odhalení hříchu.
církev nemůže mlčet k hříchu. Hřích musí být odhalen a musí být zjeven a jasně na něj poukázat, že je to v rozporu s Písmem svatým. Za druhé, dbát o zborovou kázeň z důvodu varování. Potřebujeme být varováni tím, když se dbá o zborovou kázeň. Protože jsme někdy tak unavení, tak zaslepení, že najednou jenom varování nás duchovně probouzí. Za třetí, třetím cílem zborové kázně je záchrana. Protože když opravdu došlo k hříchu, tak prostřednictvím zborové kázně se ten padající bratr pozvedá a zachraňuje, že v tom hříchu nezůstává. Za čtvrté, jedná se o ochranu před nákazou druhých. Zborovou kázní je pěstována ochrana, protože církev je svatá. A bez svatosti nikdo neuzří Boha. A to poslední, jedná se o dobré svědectví. Kolik hledajících přátel hledá církev, kde se pěstuje zborová kázeň. Už té nekázně mají dost. Co to je za církev, která je sice označována jako zahrada, ale každý si tam běhá přes záhony nezávisle na těch cestičkách, jak chce. Jsou hledající duše, které hledají sbory, kde se pěstuje zborová kázeň. A my v České republice máme tu výsadu, že můžeme čerpat z odkazu jednoty bratrské, která usilovala už v tom 17. století o čistou, krásnou církev formou kázně. To je úžasný odkaz. Právě v té naší vlasti, protože uvědomme si jednu věc. Takzvané státní nebo lidové církve, když přijímají do svého středu formou křtu nemluvňat a následně v dospělosti formou konfirmační zkoušky, nemají záruku, že se jedná v dospělosti o znovuzrozené členy církve. Nemají. Zatímco my, jako baptisté, novokřtěnci, my když slyšíme svědectví toho, kdo je znovu zrozen a dáváme souhlas k jeho křtu, vlastně pohřbení s Kristem, my vydáváme svědectví, že je zde nové stvoření. A nové stvoření pak plynule může být kázněno, jestli padá. To je úžasná výsada.
je zde někdo, kdo vyznával víru. A pravděpodobně na té rodinné rekreaci budu citovat něco z takzvaných protokolů, tak to nazývali, zápisy ve Vinohradském sboru z konce předminulého století, kdy ti naši předkové hned z počátku dbali o církevní kázeň. A tak jsem se dočetl, protože jsem měl možnost nahlédnout do těchto spisů, že když někdo nedbal na napomenutí bratra, a dostalo se to posléze až před staršovstvo, byl napomenut staršími a čekalo se měsíc, dva, jestli se ukáže kající duch padlého bratra. A jestli se neukázal, tak podle těch čtených slov byl jako pohan, jako nevěrec ve vztahu k církvi. A je zde závěr toho dnešního kázání. To až včera večer jsem si ujasnil, že to je dobrý závěr, protože čteme vesměs studijní překlad a tam, když nalistujete první verš 7. kapitoly, tam čteme. Tanči, tanči, Šulamít, tanči, tanči, chcem tě zřít. Co uzříte na Šulamít, že má v tanci sólo mít? Tak to mě nedalo pokoj. Tak jsem šel do těch nejrůznějších pramenů a řeknu to asi takto. Upřednostnil se básnický. Upřednostnila se básnická forma před důsledným překladem. Totiž v tom kralickém překladu, ale začnu ekumenickým překladem. Obrať se, Šulamítko, obrať se. Obrať se, chceme tě vidět. To je v podstatě důsledný překlad a kraličtí navrať se. Navrať o Sulamická, navrať se, ať tě patříme. Co uzříte na Sulamické? Jako plesání vojenské. A právě tento překlad jsem už dávno četl v jednom z kázání z Perčena. Víte, v pozadí se jedná o jakýsi až kultický tanec, kdy Šulamít tančí, ale zrovna tak lze překládat obrať se. Totiž došlo v jednom momentu, že přichází pastýř, klepe na dveře své milé, ale ta se zaměstnává svým vzezřením a neotevírá okamžitě. Nepochybuji, že se vrátíte k písni Šalomounově a budete číst. V zápětí však Šulamít, milá, otevírá dveře, ale milý už je pryč. A ke konci této knihy
Pak čtete o tanci. A v něm se nutně také objevuje skutečnost obrácení. Ale za tím obrácením Spurgeon chápe výzvu k návratu. Milý, ten byl pryč. Co to pak stálo milou, aby ho našla? Aby se vrátila, aby se vpravdě obrátila. A tak si vybavme tu efeskou církev z knihy Zjevení, kterou Pán Ježíš vyzýval k tomu, aby se vrátila k první lásce. I církvi se může stát, že něco opomene, že na něco zapomene, ale je zde milý a ten vyzývá k tomu, aby se milá obrátila. A nebo dodejme kradickým překladem, aby se navrátila. A ten závěr. My jsme všichni vyzýváni k tomu, abychom dbali o první lásku. A možná jste si během tohoto kázání vybavili, jak ti naši otcové důsledněji dbali o církevní kázeň. O to, aby vzájemné vztahy byly krásné, aby se bratři a sestry až bezmezně milovali, aby dovedli přinášet oběti, aby byli ochotni nést křivdy. Není důvod se také obracet, navracet? Jistě ano. A děkujeme za Boží slovo, které nás vede k tomu, abychom byli nejenom posluchači, ale také činitelé. A 7. verš 11. Tak to jsem poplet, aby v závěru této knihy zaznělo slovo. Jak krásná jsi, jak líbezná, lásko přerozkošná. Můj milý má mne, po mně prahne jeho touha. Karafiát vyznal, že jeho, nevím, přes 20 let starší přítelkyně, myslím ze Skotska, mu otevřela píseň Šalomounovu. Já se nedivím, protože ta bez pochyby znala Spurgeona. Karafiátovi tuto knihu otevřela a předpokládám, že i mnohému z nás byla tímto kázáním otevřena kniha Šalomounova, a to pro hlubší vztah k Pánu Ježíši, k jeho dílu a také k bratřím a sestrám. Minutu skloňme hlavy a modlete se každý osobně. Možná si vybavíte někoho, kdo se proti vám provinil a vy určitou hořkost nosíte v srdci. Zapomeňte. A jestli nemůžete, tak to začněte dávat do pořádku formou
rozhovoru mezi čtyřma očima. Věřím, že to stačí a že to nebude muset jít dál a dál až k tomu předložení před staršovstvo, které má velice významný post nebo pozici ve sboru a které má zodpovědnost za to, aby zahrada Boží byla opravdu zahradou. Po minutě povstaneme a já se stiším k modlitbě. Povstaňme, prosím. Pane Bože, Otče náš, děkujeme za knihu Píseň písní. Děkujeme za to, že tímto způsobem nám přibližuješ svoji lásku k Izraeli, lásku Pána Ježíše k církvi. Tak prosíme za tu pravou rozhodnost, abychom se vždy dovedli vzepřít zlému, když na nás dotírá, když chce narušovat společenství církve, která v očích Pána Ježíše je milá, krásná nevěsta. Děkujeme za dar spasení a nového života z Ducha Svatého. Kéž nikdo zde z přítomných tvého ducha nezarmucuje. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.